Dovolte mi, abych vás přivítal v hotelu Corinthia Towers, který hostí pana Garyho Moora, který je historicky poprvé v České republice. Jeho zítřejší koncert na Benátské noci začíná ve 21:40 na hlavní stage. Pořadatelé využili toho, že bydlí v tomto hotelu k této neformální tiskové konferenci, spíše tedy přátelské besedě. Takže dovolte, abych tady pána přivítal, Mr. Gary Moore. Věřím, že asi by nemělo velký smysl vám vyprávět o dosavadní cestě Garyho Moora, který v dubnu oslavil 58. narozeniny. V jakých kapelách hrál, všichni dobře víte, od Skid Row až já nevím, po BBM a po jeho současnou kapelu Gary Moore Band. Takže je to v tomto okamžiku na vás a čekám na vaše otázky. Ilja? Já bych možná začal dotazem na jednu konkrétní písničku, na píseň Parisian Walkways, protože tu mám, pokud správně počítám, pan Gary Moore na repertoáru už více jak 30 let. A mě by zajímalo, jaké byly okolnosti vzniku téhle písničky, jaký k ní má vztah po takhle dlouhé době a jestli taky zazní na zítřejším koncertě. I would like to ask about the Parisian Walkways, which is one of your trademarks, a song called more than 30 years. Yeah. Do we expect this song to be played? Oh yeah, we play that at the end. Budou hrát tuto píseň zítra nakonec. And what are your memories about this song? How it was invented with Mr. Lynott? Oh well, you know, it was a good song. I enjoyed it, and he helped me a lot. He wrote the lyrics. Phil Lynott mi s tím pomohl, napsal text, byla to velmi dobrá píseň. And then I wrote the music, and yeah, we still play it at the end. Já jsem k tomu napsal tu muziku a je to písnička, kterou od té doby hraji vždy na konec každého svého koncertu. Další, prosím. Vyzorovala sestava s hudebníkem Janem Pejsem. Jaký pan Gary má vztah s tímto člověkem? I would like to know about your relationship with Mr. Jan Pace, the drummer. I don't have any relationship with him. Nemám s ním žádný vztah. That was a long time ago. To všechno už bylo dávno. Další, prosím. Mě by zajímalo, údajně pan Gary Moore dostal svoji první kytaru ve 14 letech od rodičů. Tak by mě zajímalo, jestli ji má dodnes a jestli by spočítal, na kolik elektrických kytar od té doby hrál. Well, as far as I'm informed, well, you got your first guitar at the age of 14 from your parents. 10, v 10 letech, ne 14. Do you still have that one? No. Už ji nemám. And would you tell us on how many guitars did you play since that time? I've got about 80. Mám asi 80 kytar, kde jsem hrál. Next. Anybody else? Don't be shy. Nestyďte se. Let him speak. Na ty kytary zeptat, vlastně vím, že Beatles hrálo na československé kytary, jestli nějakou s naší provedencema firmou. We would like to ask something about your guitars. As far as I know, do you have a Czech one? Yeah, I have a lot of guitars. I have many Les Pauls, mám spoustu, mám hodně Les Paulů, many Fenders, hodně Fenderů, many lots of Gibsons, lots of hodně Gibsonů. And yeah, I've got about 80. Mám jich asi 80. Is there any Czechoslovakian one between them? No. Českou ne. Já bych možná s dovolením ještě, já bych se ohledně té sestavy chtěl zeptat, jestli je správná informace, že po 20 letech se opět ke Gary Mooreovi připojil Neil Carter, jeho spoluhráč z 80. let, a pokud ano, jaké byly vlastně okolnosti toho znovu navázání spolupráce po tolika letech? Is it true that after 20 years Neil Carter came again to you, to your band?
Yeah, he's playing with me again, yeah. Ano, hraje se mnou znovu. What was the reason he came back? Well, I think he was bored. Myslím, že byl otrávený z toho, že se nudil. He was teaching in a school in Brighton, and I got him back in the band, and then I've got my old drummer, Dan Rennie, and my old bass player, Jonathan Noyce. And they're a great band. Tak myslím, že se všichni ti mý současní spoluhráči, který mám v kapele, nudili, že je to nebavilo a že byli rádi, že jsem znovu dal tuhletu starou sestavu dohromady. Vlastně proto si tady mám takovou tu klasickou otázku, já pan bude tady poprvé, ale jestli byl někdy předtím třeba v Česku na Československu jako turista a jak se těší na večerní koncert zítřejší a jestli měl možnost si prohlídnout nebo bude moct prohlídnout historickou právu. Well, it's your first time being in Czech Republic as a musician. Have you been here before, let's say, as a tourist? No. No? Nebyl tady ani jako turista? And did you have a chance to see something of the city? No, we just arrived today, so... Právě jsme přijeli, takže zatím jsme ještě neměli možnost si prohlédnout. And you will have a chance tomorrow? I hope so. Doufám, že se to povede A zítra. ještě se těší na večerní koncert zítřejší. And how are you looking forward to your tomorrow's concert? Yes. Ano. Thanks. Další dotaz, prosím. Kterou sestavu za tu svou kariéru považuje za takovou nejlepší, s kterou vlastně nejlíkal, z kterých období považuje jako za nejlepší? Which lineup of your band would you consider being the best ever after all those years? This one. Ta současná sestava je optimální. Ano? Mě by zajímalo vaše poslední album, vyšlo před 2 lety, jestli pracujete na nových písničkách a případně, kdy se můžeme těšit na nový příběh. Your last album was released 2 years ago. Are you working on No, it was released 1 year ago. Před rokem vyšla, ne? Před 2 roky. Are you working on a new one? Yeah, we're going to do a rock album at the end of the year with Celtic rock influences. Chystáme rockové album s keltským vlivem a vydáme ho na konci roku. Já bych možná s dovolením navázal na tuhle informaci, protože rocková alba s keltským vlivem pan Gary hodně točil právě v 80. letech a v roce 1990 udělal zásadní obrat vlastně pravověrné bluesové muzice, na chvilku to přerušil na konci 90. let. Co byl ten důvod, že se vrátil k bluesovým kořenům? Well, you used to be recording rock albums with the Celtic influence in the 80s, and then you suddenly came to your blues roots in the beginning of 90. What was the reason that you came to blues music again? Well, because I just thought it was a good idea to make a blues album in 1990, and it sold 3 million copies. V 90. roce jsem vydal bluesové album, prodal se ho 3 miliony kusů. So it did really well for me, and to bylo pro mě velmi dobré. And then, but since then I've kind of thought about going back to my rock roots. A od té doby si mohu dovolit ten luxus, že se vydávám občas k těm rockovým kořenům, což asi není komerčně tak úspěšný nebo tak zajímavý. Prosím. Well, he's got a couple of questions, but not concerning music. Are you able to answer them? About what? Not about music. I don't know what he's going to ask about. I don't know, ask him. Takže prej to máte zkusit. Well, if you've got any favorite car. Car? Yeah. Drive as a driver. Yeah, I had an XK150 Jaguar for a long time. Měl jsem dlouho Jaguara. I have a BMW now. A teď mám BMW. So, it's okay. Prosím? And any car of your dreams that you still don't have? Dream car? No, I wouldn't buy a Ferrari or anything. It's too expensive or something like that. I think it's a bit stupid to buy that, you know. Myslím si, že tyhle drahé auta chtěl poskupovat, protože jsou zbytečně drahý a nevyplatí se to.
máte nějakou, kdybyste si mohl vybrat, s kým byste hrál jako s kýmkoliv, koho by si vybral do kapely? Živej nebo mrtvej? Živej nebo mrtvej. Well, if you would have a chance to play with any musician in the world, whom would you pick up? Dead or alive? I've played with most of the people I want to play with anyway. I've played with... S většinou z nich už jsem hrál. I played with George Harrison. I played with Jack Bruce. I played Jackem Brucem, Ginger Baker. I played with Mick Jagger. So I've played with a lot of people that I really like. Takže ze spoustu těch lidí, kteří mě baví, tak už jsem si zahrál. A připomenou tu sestavu BBM. S kým by si chtěl zahrát, s kým nehrál? But is there any name that you didn't have a chance to play with and you would love to? Yeah, Muddy Waters. Muddy Waters. He's dead. Yep. Well, he's dead or alive, so it doesn't matter. He was a bluesman number one. Další, prosím. My birthday is on the same day as his. Excuse me? My birthday is on the same day. Narodil se ve stejný den jako Muddy Waters. 10. dubna. Já bych se chtěl zeptat na písničku Out in the Fields, písničku z roku 85, což byla zřejmě poslední spolupráce s Philem Lynottem, než zemřel. Jaký k ní má vztah takhle po těch mnoha letech? A ještě bych se chtěl zeptat přímo na osobnost Phila Lynotta, co pro něj znamená jako muzikant. Would you be so kind to tell us something about the personality of Phil Lynott and about the song Out of the Fields? As far as I'm concerned, that was the last collaboration with Phil Lynott in the mid-80s. I wrote the whole song. Celou píseň jsem napsal já, Out in the Fields. Phil got involved in it later, and but he didn't write any words or anything. He didn't write any lyrics or any. Phil vlastně k tomu jako autor nepřispěl. I wrote the whole song. Čili celou tu píseň jsem napsal já. And about the personality of Phil Lynott? Well, he was a very. On one hand, he could be very kind, and on another hand, he could be very evil. Byl to takový zvláštně rozpolcený člověk. Na jednu stranu byl strašně laskavý, na druhou stranu byl úplně ďábelský, rozdvojená osobnost. Ano, prosím. Já bych se vás chtěl zeptat jako umělce, že je pro vás ta vlastní umělecká nejdůležitější tvorba, jestli je to příprava na studování nebo státu, tak určitým publikem a užít si ten moment. Well, I would like to ask you as an artist, what is the most important to the process of preparing the song and then being on the stage in front of the audience? I think being on stage in front of the audience is very important. Velmi důležité je být na pódiu před publikem. Also, I don't think the preparation of the song is that much really. I think it's it's very important to be on stage in front of the audience. Nevidím tak důležité tu přípravu, tu tvorbu toho repertoáru, jako potom to finále, když člověk předvádí ten výsledek na pódiu před lidmi. Ještě nějaký dotaz? Jste nedávno vystupoval na Slovensku a prý jediný speciální požadavek bylo určité francouzské víno. Bude tomu taky týkat? Well, you played in Slovakia not so long ago, and as far as I know, you wanted some special French wine. Would you like to order that tomorrow again? Yeah, Chablis. Chablis. Yeah. And will you have it tomorrow as well? I hope so. Doufám, že zítra bude také. Je to jediná značka francouzského vína, které máte rád? Is this the only French wine that you drink? Yes. Ano. Chablis. Když jsme se posunuli k tomu vínu, tak já bych měl další otázku trošku mimo na jídlo. Jestli má nějakou oblíbenou kuchyni nebo přímo restauraci, nebo domácí stravu. When we started to talk about wine, what about your favorite food or favorite restaurant? Oh, I like Indian food. Mám rád indickou kuchyni. Indian food. And some special restaurant in London or Dublin or... No, Indian food. It's great. Takže prostě indická kuchyně jakákoliv. Ano? Back to music.
Well, would you be so kind to tell us something about the lineup setup of Colosseum 2? Yeah, well, I mean, we had John Mole on bass, Dawn Airy on keyboards, and John Heisman on drums, and me singing and playing guitar. So that was Takže asi to nejznámější jméno byl John Heisman na bicích a hrál pan Moore hrál na kytaru. You know, it was a good band. Byla to dobrá kapela? It's quite exhausting actually, because you know sometimes you come off stage and you go, you kind of think to yourself, well, what did I play tonight? And you'd be very, very exhausted sometimes. Ale stávalo se nám, že jsme odcházeli z pódia, já jsem si často říkal, sakra, proč jsme dneska hráli tak mizerně, a neuměl jsem si vysvětlit ten důvod, proč tomu tak bylo. A to mě strašně štvalo na Colosseum 2. Se možná s dovolením ještě zeptal na album Different Beats z roku 99, kde vyučil hodně elektroniky a dost tím překvapil své fanoušky. Jak se mu líbí zpětně tohleto album a jak hodnotí ten pokus, co k němu vedlo vlastně? The question is about Different Beat from 99, where you used a lot of electronics. What was the reason? Oh yeah. I just well, I'll tell you what happened. Řeknu vám, co se I was stalo. living in London at the time, Když jsem and bydlel v Londýně, I couldn't figure out why there was no guitar on these dance records. a zjistil jsem, že na těch tanečních nahrávkách, diskách nejsou žádné kytary, And I found out the hard way. tak jsem se to pokusil udělat tak, aby tam ta kytara byla. Yeah, I found out the hard way where there was no A vybral jsem si těžkou guitar on cestu. these records. Do you still remember that record? Mm-hmm. Na tu disku si pořád ještě vzpomínám. Už žádný dotaz? Jestli v minulém čase, když nějakou kulturou, jestli ho baví nějaký kapely, který prostě na těch si můžete kdykoliv víc jednou nepodívat, prostě jako... Being a musician, do you have any favorite band or musician that you would like to attend his concert? Yeah, I like a lot of bands. I like Líbí se mi spousta kapel. I like the Kings of Leon. I like U2. Kings of Leon, U2. U2. I like some of the old bands as well. Like Některé staré kapely. the Rolling Stones. Stones. And Beatles. Beatles. My favorite band. I kind of grew up on the Beatles. Já jsem vlastně vyrůstal na muzice Beatles. Takže je to jedna z mých nejoblíbenějších kapel. A ještě bych se zeptal, na ten dlouhý čas nějakou čísla, jak bývají Having a free time not being on a stage and being in a studio. Do you have any hobbies? What you do? Hobbies? Yeah. Like motorcycling? I don't know. Playing the guitar is my hobby. Můj největší koníček je hrát na kytaru. I play every day. Hraji každý den. You really mean it? Every day? Mm. Yeah, because you know, if you're going on tour, you have to play every day, or your fingers get soft. So you have to play every day. Je nutné hrát každý den, aby člověk měl pořádně měkké prsty, a když se vydává na velké turné, tak je nutné každý den cvičit. Já bych se ještě zeptal ohledně toho zítřejšího vystoupení, jak bude vypadat setlist, co se tam třeba objeví za písničky. Talk about tomorrow's concert. Could you tell us a couple of songs, names that you're going to perform? Yeah, we tomorrow? play Over the Hills, Out in the Fields, Empty Rooms, Military Man, Thunder Rising, and 3 new songs. Takže kromě těch slavných 503 z Brusu nové písničky. And Parisian Walk, please. Yeah, that's at the And still end. got the blues? At the end, No? yeah, still got the Yeah. blues. Yeah. Takže ještě k tomu Still At Got the the Blues end. a Parisian Walk, please. Některé vaše odpovědi jsou velice vtipné. Máte rád humoristickou literaturu? Some of your answers are funny. Do you have a Funny? sense of humor? Yeah.
sort of sense of humor. Do you like that kind of literature, humoristic literature? Well, I mean, we play like Play Over the Hills, Thunder Rising, Military Man, 3 new songs, and I don't see what's funny about it. No, that you have a sense of humor, she was trying to say. Yeah, I do have a sense of humor. Tak teď jste vykroutil z té literatury, ale že má smysl. Tak ještě nějaký zájemce? Okay, any more guys? Is that it? One last question? Make it a funny one. Poslední otázka, šance. Já se můžu zeptat, vintage a nevintage kytary. Jestli, if you play vintage guitars or new one. I play new guitars actually. When I play a replica of the Peter Green guitar. Má repliku ty slavné kytary Les Paula od Petera Greena, kterou mu kdysi Green prodal, když začínal. Yeah, I play mostly new guitars. Ale hraje především na nové kytary. What's the difference between vintage and new one? Is there any? I'll tell you the difference. Discussion here. Ta otázka byla, jestli My 59 Les Paul, it's worth £400,000. That's the difference. 400 tisíc liber stojí ta původní Les Paul z roku 59. V tom je ten rozdíl. Yeah. I mean, that's the difference. Only this is £400,000. Only this. Yeah. Nothing more. No. Okay, thank you. Thank you. Takže jediný ten rozdíl je v té finanční částce. It's not smart to tour with an instrument that's worth that much money. Yeah. That's it? Okay. We're done? Takže děkujeme, dotazy už nejsou, takže all the best. All the best. Thank you, guys. Tomorrow's concert. Thank you. Is everybody who's here going to be at the concert tomorrow? Yeah, sure. Excellent. It's possible to make pictures next to one door with cast.